Zdraví vás, Synchra, je tu se mnou Diesel. Smrdím! Toto prdí, smrdí, smrdí, toto prdí. A pak je tu s náma MC Satanik. A tak čus, vám přeuhnu se nepočasí, jaký už, jo. Pokud jste chtěli vidět Satana, tak je tu s náma. Nebo pokud se ho bojíte. A pak tady je tady s námi, kdo je ten čtvrtej? Katešák. Katešák, mu můžu říkat? Kaplo. Já říkám mu Letešák. Letešák. Dobře. Tak je tu s náma Kapo. A my si dáme very easy, protože my jsme se ještě přes easy v životě nedostali, tak je to úplně to nejlehčí. Jinak, všechno to sekejte, než to nastartuje do minerálu za jedničku. Hrál jsi to někdy, Diesle? Ne. Dobrý vědět. Já asi dvakrát. Já jsem něco asi koupil. Já už jsem to i vyhrál. Jo, to nevyhrál. A o co do prkvančic jde? No, jde o velice zajímavou věc. Já se teď musím podívat ještě na Skype, jestli je všechno dobře nastavený. Takže teďkon budu trošku oslabený v začátku, ale to tolik nevadí. Nastavení zvuku, OK, to by se dělo, to trošku zesníme, OK, uložit. Ha? Hellingové, ty mám zabít? Pane bože, jak mám vědět, odkud chodit? Jo, prostě to dej na okraj a dej hold position. Jo, hold position musíte dát, aby vám nechodili. No, jenom, já to neviděl, odkud jdou, vole. Já taky, já jsem právě u konce. Mám hnusnýho smrdlavýho psa. Kokot jeden. Já taky. A já oni vám do toho kruhu odejdou a už pak nestřílejí, takže musíte vyčíhnout, kudy chodí a kde končí. A musíte jim dát hold position. My s MC Satanikem to už určitě známe. No já tohle to dělám snad ve všech takovýchhle hrách, jakož dávám hold position. Ty vole, Estranklurker. Normálně, ty vole. Ty vole, ten zombie arena, poprvé co jsme hráli Sataniku, jak už má 800 zhlídnutí, ty vole. Už jo, no. To je dobrý. Se to líbilo. Jo. A i ten, i Naruto duel. Bychom mohli dát někdy Naruto ve třech, ne? Můžem, však Kapo má taky Warcrafty a donutil jsem ho i stahnout Game Rangera. Ale s Dieslem nevím, jak by to bylo, ten nesnáší to. No, toto jako... Nemá rád anime, tak já sleduju momentálně, když nepočítám Naruto, tak ještě další 3 nebo 4. Aha. Stíhám. A jaký je nejlepší teďkon? Já nevím, teďka se snažím dokoukat Bleach dokonce. Ty archoni jsou dobrý medci, tyjo. No já mám arán. Ty dávají z pležochů, se rozprsknou až na zemi z takových sraček. Prostě to tam masejí, to se šestno. Máš tam psa ode mě. Úžasný, dík. Pav. Mám mega hydralíska, budete se všichni klepat. Můžu mergenout, vole, doufám, že z toho bude něco normálního, úžasný. Krap. Mám krapa. Tak mi pošli, prosím tě. Mám si Joe Heisla! Co? Potřebuješ ten male nebo female, Kapo? Female. A tak to ti můžu poslat. Kde seš, Kapo, Synchra tady, Kapo, skapej. Ty Heisla, nikomu já nebudu kapat. Co jsi mi to poslal? Já pošlu Kapo i toho kraba, protože něco s tím potřebuje. Já dostávám samý S-rank sračky, vole. Přesně. Takže Archonik, jo, ten bude určitě, jaký ramač Archon? Protos. Aha, to je Protos. Zjistím, jaký mám SS rank. No a dám upgrade. Je to udělaný na ranky. Všiml jsem si, jako počítat to mi. No, tak B-rank, jako... X rank. What? No, to máš do toho SK to máš ranky jako v Naruto, kdybys to sledoval, tak bys věděl. Ne, Naruto sledovat životě nebudu. Podívej se na Naruto! Naruto musí sledovat. Tak se neboj, nemusím sledovat. Jak můžu být D-rank minus 10, what the fuck? No, protože ty to je ještě slabý. Round start! Hele, už mám kraba hnusnýho smrdlavýho. Proč máte kurva tolik jenom? Protože střílej to. Protože furt dáváme tu jednoduchou loterii za jeden gas. Nebo za jeden minerál. Pak tam můžeš dávat za 3, můžeš dostat rejrku. To vidím. Z toho jsem Archon. Není špatný. No, to je rank Archona. Ale já furt dělám vultury, jo. Jako jsem... Ty vole, on má SS rank Hightemplára, vole. A vy to za ten gas to dáváte? Nebo můžete SS ranku dostat i normálně? Já myslím, že můžeš SS rank dostat i normálně. Z kombinaci, nebo jo. Já nevím, já jako jsem nejvyšší dostal SS rank, co jsem kombinoval, moment. No ale vždycky jenom po kombinaci, že jo?
Jo, já jsem super. Ty vole, někdo má X rank, kdo to má? Diesel, ty vole, ty jsi to používal za plyn diesel u toho. Já mám X rank, no asi. X rank, no. Asi. Já jsem to používal, no. Jo, já jsem to používal, no. 165 damage. Plus 8, 165 plus 8. Plus. A bože. Držel ty prdci, jo. Ale proč mi to všechno prochází pořád? Tak a teďka budu šetřit všechno za 5 minerálů, no tak ještě ne. Když to přesně tak to půjde k Satanovi, když to projde u Satana, tak ke mně, a až to projde u mě, tak to jde k Synchrovi. Jo, to projde u Synchra, tak. A u Synchra to projde, tak to půjde k tobě. Jak to, že to prochází? Jo, speciality, vlevo nahoře máte speciality, tak si do toho nasekejte. Já vím, já jsem si teďka nasekal všechno do attack speedu a damage, co jsem měl. Ale já jsem to teďka nasekal do toho, a tak speedu a taky do damage, ale teďka si nejsem no, úplně jistý. Hej, Arang Stone Zealot, já myslím, že dobrý tohleto. Tak a tak speed už mám nejvíc, co dá. Hele, ty SPčka dostáváme čím dál víc a víc, že jo? Po každý, když to hrajem, že jo? Jo. No tak to je hustý. Jo. Ještě, sice jsem ještě nemohl mrznout jedinou jednotku. Hold position, ten zasraný Archon si tady chodí kam chce. Neumí poslouchat, vole. Nevím, jak je to možný, ale neprochází mě to skoro vůbec. Coin online! Už tam dva coin onliney. Prochází. No vidím, no, Diesle. Že tady mám nějakou návštěvu rouču od tebe. Mě to prostě prochází, bastardi. A 165 plus 41. Jo, a šetřete si Gazpom na ty loterie. Šetřím na ty loterie, no, na ty sázky. Ale mám stone zmrda. No, mám taky. Jo, jezlo. Mám taky. Já nemůžu zase dýmíč, kurňa! Protože má nízký rank. Dám nulu, dej tam aspoň stovku. Jo, jezlo, jezlo. B-rank, vole, máš lepší než nic, ne, ty vole. Já chci víc, vole. Teda spíš lepší než minus dýmíč. Já chci víc. Zabít, zničit. Hrtit, furt. Zabít. Chce chtěl říct něco jinýho. Rozseka, rozmačka, rozmixovat. Už to tam dávám, ty zase jsem dostal po straného čoklauku. Já teďka taky, ty nedostal mi nahoru i stejný jednotky? Dobře, mám brtleska Ara. Jez ho vzal, ty vole. Mě vysvětlit. Počkej, dva stalkři, z těch se dá něco udělat, že jo, ze dvou stalkrů, pokud vím. Jo, dá se dát dark. A pak ty, když to zkombinuji s Immortalem, tak bych měl taky dostat nějakou sračku. Jo, dostanu druhýho Stone Zealota S-rank. Hele, už měli jste někdy tu kitku podělanou, ten Giant Flower. Jo. Jo. No. Hey, Race Select Unit, what the fuck? What the fuck? No bohužel nemám play, nemůžu sadit. Je, nejde něco udělat ze Stone Zealotu dvou, ty vole, nebo něco takovýho, ze Stone Zealota Sadar potřebuju, no ty vole. Dobře. Dárno to sadar. No tak to jsem prohrál. Jsem nepiknul. Archoni, s Archonu. Ale já jsem pro jistotu nepiknul nic. Já jsem byl poslední. Ne, jsem první! Kolik jsi vyhrál? 8 ga, 6 gasů. To jde docela. A já jsem zase utřel nos, vole. Okul, to je pěkně na hovno to sázení. Okej, Primal Hider. Primal Hydra, potřebuji Primal Roache nebo tohodle žida. Okej. Okay. Gatom, ty to tady kosej tím místem. Já vím, že to je jako složit, vole, ale... Tak já nevím, tady mám dvě jednotky, tak tady mám D-Ram, tak co D-Ram, zase tak tě zkusím assemblovat. Musím ho rozmluvit. Siege Tunnel G. Dropped Bear. Já mám A-Rank, C-Rank Siege, ty vole. Že mi to je k něčemu všem, ty vole. Já si počkám na další tři ty minerály, protože bagr. Tak co dostanu k Goliáše? Ty vole, mít ten poslední ten, ty vole, z těch dvou Yetiů. Tak, Goliášové, spojte své síly. Coin Chain Clum. Jakým čonkým. Por mi to prochází, víte to? Máš. Málo jednotek. Já šetřím na epiky, jo. No já teďka taky, ale myslím, že tam mám hodně tier jedniček taky, že jo. Tak já tam jedu utratit na tier jedna teda, ne? A počkej, na epiky? To máš 5 minerálů, ne? Mhm.
A to se nevyplatí. Kupuj, hej, zatím kupuj ten rare, nejvyšší diesle. Máš jako v Diablu, vole, nemůže ti jako první padnout legendárka, vole. Ale já bych se zneživil. No jako je pravda, že mě padla legendárka někde na levelu 3, vole, jo, ale tak. To byl recept. Hrajete vůbec ještě Diablo? Já jo. Já na PlayStationu. Jo, a je to dobrý, jo, už teďko. Jo. Diablo je dobrý, teď jako, jak odstranili ten shop, ty vole, tak to je hodně, tak to je jako dobrý, nějaký grafický updatey tam byly. A potkali jste někdy na Diablo cheatera? No tak vzhledem k tomu, že měl asi 1200 těch, ty vole, 1200 paragon levelů, tak byl lehce načítovaný. Počkej, jako, kolik tam můžeš mít paragon levelů, nekonečno? Asi tak. Asi tak nějak, ty vole. Já jsem jednou potkal, jsem hrál s bráchou a potkali jsme jednoho člověka, prostě level 1 a měl legendární věc, která měla damage přes milion. Prostě zbraň. S čím se kombinuje Karas? Karas s Immortalem, jenomže nemám Immortala přirozeně, že jo? Za co bys vyměnil Immortala? Za Archona ti vyměnil Immortala. Klidně, jestli chceš, máš ho na merch toho Archona. No sakra! Hej, toho Archona máš na merchování, že jo? Vyberte si kartu. Na jaký merchování? No prostě na spojení dvou jednotek, no, že jo? No, tak to ti už dá toho D-rank, dobrý. Demon back, ty vole, Diesel Ursaraka, ten je sráč silný jak prase. Mám Vultura, ale aspoň. To je za hovno zase. Ursadak, vole, když to má damage jak hovado. Takže počkej, já ti pošlu teda... Ursrači, pojď dopředu. I Morsrad. Hele, ale pošle mi k tomu Archonovi ještě něco jiného, protože, vole, já to zkombinu tři Archony, že jo? Ještě co mi k tomu nabídneš, sataniku? Já nevím, co chceš. Já nevím, mám tu dvě Primal Hydry. Tak, psa, počkej. Psa, toho s tím psí, se mi dohezlu. Dobře, Brutalix SKM. Ten, toho Ghosta mi pošli. Okej. Takže satanik, že tam posílám Immortála. Jo. A... Karase. Teďka potřebuji, dobrý, zatím to neprochází. Tak, mám tohohle žida. To trošku prochází, ale srát na to, tak. Teďka vezmu toho slabšího Stone Zealota a tohohle Tassadara. A jdu to mergenout a schválně, co z toho bude. Je z toho Zeratul C rank. Jsi úplně na hovno. Můžu ten rank změnit, jo. Já jsem z něj Brutaliskovi rank a dostal jsem Dčko. A rank, s tím se už smířím docela jakože. Tak a mám snipera, a k čemu mi sniper? Hovnu? No. Tak. Nějak řečeno. Jo, máte ty, máš nastaven ty menší jednotky, synchře? Tak, snipera a co? Nemám ještě, jo, option, unit, teď už jsem se nastavil. Teď by se měl za chvíli zmenšit, jo, už se zmenšili, jo, super. Ono se pak tam vejde víc jednotek, jo, tak. Ty vole, já mám 4 minerály, ani o tom nevím. Takže to si už poznačit na ten spektru. Oh, Hydralisk. Já už mám taky 4 minerály, ale... Už mám 5, vole, tak to dostanu. Dostal jsem Tassadara B rank, jo, mohlo by ty to ty vole, tam... Blackhammer. S rank. Tak mám Ravasaura. Ravasráče, no ten je dobrý. Jo, to je Ravasaur, ale to má 512 damage, vole, to má víc než Zerat, ne, nemá to víc než Zeratul, dobré, jak jsem selektiv. Spojíme tě, pak tady mám dva Spartany. Čím se ještě meržuje Tassadar? Tassadar se meržuje... Nejenom s tímhle, vole. Tassadar... Nemá, nechci někdo Mariňáka? Můžu udělat... Já můžu udělat druhýho Zeratula. Já bych si vzal Mariňáka. Tak, už ho posílám. S rank Zeratul. A ty bys mohl poslat co? Se podívej, co potřebuješ. Je nějaký malej, ten Marňa. No to je pěkně malej. Malý to je drobounkej. No v podstatě ty mi nemůžeš poslat nic, no. Jako by dá se říct, nebo jako můžeš, ale... Lurkery stačí mi dva. Tak až bych potřeba, tak když tak se jasně, koupím. Jasně. A můžu mít Brutaliska, okej. Okay. To myslím, že je docela fér. Tak. Jeden minerál jako bonus, děkuji vám, jsem velice poctěn. Mám Brutaliska. Jo. C rank přirozeně, že jo? Jo, S rank, Brutaliska. Takže Stalkera můžu spojit, či teda tím...
Immortal, Immortal. Immortal. Já nevím, vole, já jsem vzal někoho, vole, prostě. Já jsem vsadil na Zerglinga, doufám, že se mě to nějako nevymstí. No, to by se ti asi vymstí, jo. No, no dobře, já jsem se Zergling to byla špatná, vole, i když. No. Ten byl dobrý. No, úžasný. Čtvrtý, vole. Ty vole. Jako ty pokaždý, když sadím, vole. Dobře, já viděl jsem tři gasty za dvou. Aha. Bry. Jde mi Zeratulové, to kropěj. Já mám dva Zeratuly, ale to kropěj, ty vole. Ty krávo, ty už máš Zeratuly, jo. No, dva. Ty vole, mám to nezílo, tano nic moc. Jo, co máš za rank? Dčko. Zlepší, ne, ty vole, já mám S, já jsem měl S rank, než jsem to přidal do Zeratula. Já na ranky kašlu, za to nebudu trácet plyn. Měl jste už někdo ten artefakt. Až úplně za ty červený. Ne. Ne, ne, nemám artefakt žádné. Jsi z toho někdy měli? Ještě ne, jo, ještě tak to ne. Jsem měl, ale jako teďka okay. Zrovna nemám. Spectre S-ko, to je docela hezký. A dohráli jste to někdy na Very Easy? Jo. Já, jo, jednou. Já taky jednou. Tak jsem zvědavý, jak se vám bude dařit. No, to bude na deal. Jo, no. To si pište. Já tak. Už jedu asi jenom ty rare a vejš. A co dýzle, jak se ti to líbí? Jej, mám karaka. Já to nechala pomoct, takže... Ale ty vole, máš tam tři tanky, vole. Víš, že to kombinuješ podle toho doliška. To můžeš kombinovat jednotky. Je dýzle, vyupgraduj si na vyšší rank toho Ursadaka. Nemůže, když má jenom jednoho. Ale vy upgrade jako na vyšší rank, když má Dčko, že jo? No, u Ursadaka se to docela vyplatí, no. Tak má damage jak hovado, to pak má damage větší než můj Zeratul. Dostal jsem 6 plynů, jo, cože? No. Okay. Já taky. Já taky. Not enough minerals. Upgrade Protoss. Třeba bych více minerálů. Já mám 9 gasů, kde jsem to sehnal? Já nevím už. No, no tak tyhle ty mi projdou jak nic. Ty dítička jsou naspeedovaný, ty vole. Jo no. Ty mi prošli jak nic. Ty nestříhaj normálně, ty vole. Já dám to, ten timing, počkejte. Ty už máš ten timing. Low time slip. Haha, už se mi zpomalil, hoši. No to je jen u tebe. No ne, vy ho můžete taky. To čím se dává? U ty hlavního středu. Jo, vidím. A se mě zatím nevyplatí moc. Karaka, dělá si kozu, podělanýho karaka, hnusnýho smrdlavýho jsem dostal. Potřebuje ještě jeden minerál. Dobře, mám Arese. Arese. Ty sračky, to jste kruč. Aha, můžu se kruč srát. Arese, to dostanu. Zok F, kerry... no to jsem dostal teda. Dostal jsem Kerrigenovou, vole. Hele, máš ještě toho mariňáka, že bys ho poslal, abych ho potřeboval spojit. Jo, mám. Synchr. Jo. Já mám toho Varmongra, nebo jak se jmenuje. Hej, já mám hybrida, vole, sice B rank, ale furt je to hybrid. Varmongra můžu spojit s Tyson jako tady. Jednotky. Tak, jakože. Karas. Ryba, vole. Options, dáš si option a small room. Hej, udělaj karasa. Hej, já mám hybrida, vole. Ty udělaj. No. Mám hybrida. Jo, dobře ty. Sice C rank, ale jako damage to dává, no. To je dobře pro procent. A s čím se pak kombinuje hybrid? Hybrid se kombinuje se dvěma štukovama, no. A nebo s ještě jedním hybridem a, a dominátorem, no okej, no. Počkej, počkej, hybrid. To pak ještě něco lepšího, jo, nová ty vole. No, nová. A Hyperion tady aj je, ty vole. Dáváte někdo za 3 minerály, Rairy? Já dávám za 3 a za 5. Jo. Já jsem se stihnul jen tak piknout. Co už se stane, když nepiknu? Nic. Nic. Ne, dáš já nestihnu nic. Tyjo, Zergling vyhraje. Tak nic. Jsem třetí.
No, co jsi dostal? Helion často se vyhrává. Jeden gaz ze dva. Kvínky, vole, jak ten Ares docela OP. No, no. Ani rare další. A karak M. Tam ten druhý karak, co máme, je taky M! Podělaný karakové. Takových milion tanků prostě, ty vole, tady já. Jo, to říkaj, co vy. Máte někdo karaka F, že bych ho vyměnil za karaka M? Já nemám. Hele, sataniku, pošle mi karaka F, ať za to pošle karaka F. No, zase, že to vyměníš toho karaka? No, za karaka M, ty, to by to je jedno, ty nemáš žádnýho, že jo? Já mám tady no, dva to karaka. Je pravda, no. Já ti pošlu, abeš mi dva. Jo. Abych ti to rád poslal, ale on tam nechce. Ten karak. Jo, borci kupuje jedno to. Ne, dobrý, tak už mám. Jo, už tam je, ale. Ale ty, tak komu ho mám vrátit? Nemusíš, vždyť máš ještě dalšího karaka M. Jo, tak já borci udělám dva teda, já to spojím. Borci. No? Kupuju za 10 minerálů jeden gaz. Mám Ursa sráče jednoho a teď jako budu mít druhýho. Já ti za to pošlu třeba Immortála, jo? Já jsem to tam dostal všechno. Sataniku, já ti za to posílám Immortála, za toho karaka. Okej. Okay. Co nevím, k čemu mi to bude, ale nějako se to hodí. Spoj ty voltory a spoj... Jak spojím jednotky, prosím? Náš merch station. Do takového kruhu pošleš ty dvě jednotky. A spojíš to, nebo tři, nebo to je jedno. Voltor, aha. A do čeho spojím voltory? Do Diamond Becka možná? No, mohl bys mi tě potom poslat toho Hammer Sekou. Mám je tyho! Ty vole, kde jsi ho vzal? Kde jsi ho vzal, ty vole? Dobře, daj si na vás ale. Hej, ty jestli spojíš ty dvě Yeti female, vole, tak dostaneš to úplně na konci, vole. To s tím damage 7700. No já co domů můžu Kerrigan, ani o to nevím. Fakt jo, to je blbo. Jo, tady ty dva Yeti, jo, když spojím. No, tady ty dva female, vole. Ty krávo. Já mám spek... Ty vole, konečně S-Rank Spectre, vole. Něco normálnější, vole. Nic ne. Kerrigan! Kerrigan! Potřebuju Deadheada. Hele, nemá někdo toho, ty vole. Nemá někdo Deadheada? Takovýho toho Reapera? Ne. Že bych potřeboval na Raynora. Mám, myslím si. Co za to? Nevím, co bych chtěl, něco. Tak třeba Brutaliska. Easle. Okej, okay, no. Chcel bys mi Hemra. Jak se posílá? No, že máš tam takový bíkny. Hemra si koryta. No. Hold, jsi měl S-Rank Deadheada, jo? Počkej, já ti poslám Dčko, no, to jsme zajímavé. Berank Raynor, vole. Dík, já ho tady spojím. Jde s něčím meržovat ten Raynor, s čím jde? Se Zeratulem jde. A budu mít Dominátora. No, okej, okay, to beru. Kde seš, Zeratule? Brutalisk. Hej, já budu mít Dominátora, vole. Hybrida. Teďka. Tak já už mám Žima. No, já už mám Dominátora B-Rank, což je úplně na hovno. Mám to Sadara, Ačkový, jo. Tako. Esko, Žima. Oh, Selika Golden Cord! Neeeem, zbyla mi poslední volba! Určitě budu mít hovno. No, hele, si nechci, že víš, že hovno vždycky mám já na to mám prostě kliku. Ravasaur! A proč mám to nejhorší zas, ty vole? Já s tebou. No, jsem si taky pomoct. Proč může Ursa hovno? Je spoj, ty Ursi. Mám dvě Kerrigenový, k čemu myslím? Ale co z nich nes Ursi a s Ursi, vole? Hej, ty vole, S-Rank Hybrid, vole. A nebo, jo, je ty. Kurva, kde to vidíte všechno, to tam dole nevidím. Dole, úplně. Počkej, když spojím Tassadara a Stone Zero, to vznikne mi Zerablob. No. No tak kde je Tassadar, vole, a ten debil, vole? Ten má Immortali. Čekaj, když spojím dva... Jsem, vole, a jo, moment chvilku. Výborně, mám debila. Tečko, jo, debil. A spojí ty Ursa taky. A co se stane, když spojím tyhle s ty dva? Když ty, jo. A to pomyslím. Yeti jsou největší másteři. Yeti, teda spíš, co potom vznikne z nich. Jo no, a škoda, že si dostal můj mail. Když jsi měl mail, tak to můžeš spolu spojit se Synchrem. No ještě, aby se s ním spářil, vole.
To se pářit nechci. Počkej, my můžeme spářit tyhle ty dva auchu. To já si s tou pářit. A dostaneme toho. Pářit nechci, vole. Dostaneme toho čínskýho sráče. Dobře, další deadhead. A ursadak. Je ty, vole. Ale my můžeme spárovat Yetiho a dostaneme, vole, toho, nevím, co to je. Toho nosorožce, vole, nebo co to je. Nosorožce, vole, šelzího tygra, vole. Korvám za Tassadara, vole, ti dohajdu. Tassadara. Tassa blba, vole. Tassa kokot. Spojte ty Yeti. Ale tak, takhle mám aspoň jednu jednotku navíc, vole, aby mi to neprocházelo, teda. Dostaneš jednotku, která bude o hodně mít větší damage. Ale vznikne jenom jedna jednotka snad, ne? To nevadí. Se nějak dohodnete. Tak se zase, že jo. Nedávej mi to! Nech si ho! Já se na tebe, vole, máš to, už to tam jde, vole. Nejde, tam to nejde, dý. Podle, říkám, že tam půjde. Ty krávo, jsi blázen, dáváš mi svého Yetiho. Jo, vole, jak si koupím jenom škodovku. Nehrajme týmově, tak ti dávám toho šílence. Počkej. Změň si to, ať máš... Hydra a Hydralista. Hele, poslal jsem ti tam toho šílence obrovského. Vole, co to je za hovno, Japonský. Změň si jeho rank. Počkej. Ty krávo, on má 800 700. Ty pičo! Jsem se sestra. Jako prase. Dobrý, jsem zpátky. Ty vole, jsem se sestra. On má toho divného. Nejsilnějšího. Ty vole, zase no. Jsem dostal dalšího Ursa sráče. Jo, a ještě SSS. SSS rank. Čiž do. Ty to jistu. Kde jsi to vzal, ty vole? Spojili dvoje, aha, Yeti. Já vím, ale kde vzal ty dvoje. Ale dízle, když dáš vlevo nahoře máš speciality, potom máš option. No. Tak na to klikni a tam máš Unit S klikni. Klikni na Unit S a oni se ti ty jednoty zmenší a bude povede se ti tam víc jednotek vedle sebe. Dobrý. Tak počkej, ze dvou. Ty vole, ta je drtí jak svině na jednu ránu, ne? Jo no, když má 10 000 damage. Jak tu Hydru, počkej, já si spavnu Hydru a to je jako. Ty vole, jeden minerál a budu moct mít ten, ty vole. Loterii za 10, tak už mám. Ne, to nedávej, to ti dá 10 sraček. To jsem zjistil taky. Yeah, to je bu. Já mám Areso zase. 10 hoven ti to dá. A. Pošle mi někdo toho. Seratula. Já jsem ho meržoval předtím. Proč bych ti neposlal Seratula? Protože bugger. Umí hybrida. Tak máš tady sráče. Dík. Tak. Ale nechce, nevymění někdo tu ženskou psa za chlapa psa, ať se těch psů zbavím konečně. Počkat, psa. Já mám tady dog F. Já taky dog F. No prdele. Hele, tak už mám kova a hybrida. Já víš co, věř třeba taky do prdele. Těch psů tady mám, ty vole. Ty vole, já nevsadil, já na to zapomněl, no to je jedno. No já jsem neměl gas, takže... Ty vole, ty proto prohraj, vole, jdi do hajzlu. Já nevím, ani jsem koho jsem sadil, jo, už vidím. Čau. To normálně vyhrál, Diesle. Dostal si jeden minerál? Ty vole. Budem čekat jackpot, vole. Počkej, ne, plyn by si měl dostat, ne? Ne, minerál, sadíš plyn, vyhráš minerál, to by bylo proti řečně, ne? Fakt jo. To vyhráváš minerály. Já musel plyny. Já rozpornovat tady infestetarany. Hele, jak to je, vyhráváte plyn nebo minerály? Minerály. Já jsem ještě nikdy nic nevyhrál. Minerály. No aha. Tak když krliš, že, satana? No tak to je hustý, no tak takhle se to hraje, no tak to já musím našetřit všechny svůj plyny a vsadit je na minerály. Jo, ale taky si tě nemusí povést a o všechno přijdeš. Hej, to nevadí. Ze třech jíder udělám. Já většinou vždycky prohraju, tak je to dobrý. Další Kerrigan. Kolik jich už máš, ty vole? No já jsem to měnil a teď mám Stukova a Hybrid Dominátora. Mám Karaka blba, vole. Další Karak. Hybrid Dominátor SSS. Hele, moment, ale já můžu tyhle ty dva karaky spojit, takže aspoň něco. Když už nic jinýho, tak aspoň hey, něco. Hej, D-rank, vole, na stun zilotovi. Dobrý no, D-rank Ursadak, to je to, co jsem vždycky chtěl. Máš štěstí, diva. Já mám hydralisket. Říkám D-rank. Co udělám ze dvou hydralisku? Čo viny? Se podívej. Dáš na tom z jakých? Potřebuješ z klasických. Tak počkej, ze dvou klasických potřebuješ tři. Potřebuješ tři, no. Já ti pošlu jednoho. Jo, to budeš tak šikovnej.
Ano. Já on má štuková, vole, na S ranku a SS ranku. Ty krávo, mám štuková, štuko, vole. Já už taky na S ranku. No, vole. Ale já bych potřeboval ještě jednoho hybrid reavera. Ze dvou sračkojitních a... Hej, potřebuji ještě jednoho hybrid reavera na Leviatana. Udělám Lukera, tak dám Brutaliska. Ten Štukov, jako není to žádná sláva, jo, ale aspoň něco. Jak se vytváří ten hybrid reaver? Ten se vytváří ze Zeratula a Kerrigenovi. Hele, mě to nic nedalo, já se teďka dal za 5. A nic mi to nedalo. Jako jsem... jednotku nebo no, měnit? No, za 5. Minerálu za 5 jsem teďka koupil, nic mi to nedalo. Tak, teď mám Lukera a... To se může stát, že ti to nic nedá. Já nevím. Hele, mám S-rank Archangela. Mám Rutaliska. A mám ho Ačkovýho. No to si dělají prdel ze mě. Akorát, pod centy! Ještě jako strana, vole. Tak, když by se náhodou sázelo, tak mě nezapomeňte připomenout. Ty vole, potřebuju dva Archangely, vole, teďka. Tak já dám slow asi na tady ty varchanty. Já jsem dal slow time na tady ty prasáky. Čemu využiju s tom blba? Time si. Kamiček ničeho nevyužiju. Jak je to možný, já dal 5 minerálů za 5 a nic mi to nehodilo, jo. Máš smolo. Až to blbý. To se může stát, jo. Asi jo. Já udělám z toho... To je coming soon napsáno, že to funguje určitě. Nebo je tady neviditelnýho něco a nevidím to. A jak jsi měl tady tento sedáně? Archangel, tak čemu mi je dobrý? Jo, Immortal a Karas. Má někdo Karasa? Mám já Karasa? Ne, mám to sedára. Počkej, to sedár a... Úžasný, mám tady třetího psa, vole. Stunzio to udělá blba. Tak jo, sedár a Stunzio to udělá dalšího blba, jmenuje se Zeratul. Dobře, další epic zkusím. Tak jo. Archangel. Hele, mám 21 plynů, jestli vyhraju. Jo, bych měl poslat, já tu mám jednoho taky. A co to bude, jo, bude Odin. Šance, vole. Že když... Co ty potřebuješ na nějaký merch? Kapo. Co ty potřebuješ na nějaký merch, jestli nemám něco? Se podívej. No nevím, že tady máš takové ty vole všechno high tier, vole. Můžu ti poslat mýho Ursa Daka. Tak pěkně. Jo, počkej, tady máš D rank Ursa Daka, vole. Kapo. Můžu mít ty ho aspoň. Já budu mít Odina, zbavím se tyhle sračky. S-rank Odin, no vidíte. To je hezký. Yeti M, S-rank. Máš toho slabšího, vole. Skoč před 100, vole. Skoč tam, jinak nebude mlátit. Jako se Zeratulem tam musíš. Zeratul musí do toho, aha. Aha. No. Ty vole, co to je za dymič? Dýzle. Ty cheater. Dostaň co psíkra hnedka. SSS rank, vole. Jak má Diesel ten SSS rank, to je hrozná čočka, vole. No to jo, si to dává na rány, ne? Ty vole, já mám dalšího Raynora, vod. Ale počkej. Já mám teďkon... Tak, to stihne... 39 plynů, tak na co mám sadit? Na Reapera. 39 plynů. Zerling vyhraje, vole. 39 plynů si vsadil? Jak to vsadím? Kolik na to, jak se na to dá vsadit to číslo? Dole tam, dole si... máš bet, vole, tak to... Ne, já se do... jo, kdy to nejde? Proč ho jsi vsadil? Do pič! Dva plyny! Zrovna na Reapera, který vyhrává! Reaper vždycky je začátku nejsilnější, ale on se zpomalí. No ale vyhrál to. Ty kurvo! Do prdele! Ty máš smolo. Ale má to někdo hroučit. Ty krávo, víte kolik bych měl minerálů? Ne, mám samý hydry. Ne, já jsem vyhrál gas, jo. No to tak nevyhráváte minerály, ale gas. Aha. Ty vole, čemu jsi dovat tady tílenský, jak to rouče, vole. Ty vole, já získám nějakého Blackhammera, vole, zastranýho. To je silný. No, jo, silnej, vole, opravdu, ty ale... 420 damage, no to je hodně. Počkej, prosím tě, Blackhammera. Co jsi to znamená? Udělám archa. Štukové, koukej to vysekat, ty bastarde. Kurva, já potřebuji rouče. Nebo se taky takový štuknu. A co tady ten hybrid dělá, vole, má tady stát, protože má hold position, že ti jeden. Archangel. Haraldra, vole, ještě SS-kovýho, jasný. Dalšího stalkera, vole.
Tak tady ti dávám úplně v pohodě. Další immortál? Já taky člověče. Čím je immortál? Ze čtyřech immortalů můžeš udělat Dark Immortala, anebo můžeš z immortala a Karase udělat Tassadara. Karase já vím, ale bych musel mít jde Karasa, vole. Mám Karasa. Ty vole, ty tam máš celou zoologickou zahradu. To je hajtempláž, potřebuješ dva hajtempláře na Karase. Ale hovno! Já už mám dvě Kerrigan. Dělám Tassadara, vole, hovno sráča. Okej, no, když myslíš, já ti říkám, že ti to s hajtemplárem nepůjde. Tassadar a ten debil? Počkej, neřízni proti... Kurva, nerví se, vole. Potřebuješ... Ne hajtemplář. Já potřebuji Karasa, jestli dělám Karasa, vole, ta ryba zase na nás, dvoj hajtemplářů, to je demen, vole, asi, ne? To jsem ti asi říkal, ty vole. Že mi využil to Dark Debila, vole. Dark Debil se využívá, nějak mě dobro, to je mě jasný, ale čemu? Je další Archangel, vole. Používáte vůbec ty spely od nich? Já jo. Spely? Co to jsou spely? Nebo ty abilitky. Jo, vím. Ability, debility. Hele, princík online. A je. Vidím, no. Já jdu offline. A ne, on je v bronzu dýzle, neboj se. No vše právě, jo. Je to snad děláte prd. Ten Štukov má dobrý ty infestory, no. Hele, nechce někdo Archangela vyměnit za to, ty vole? Já nevím, třeba za Hybrida, za Reavera, vole? Počkej, možná jo, bych vyměnil. A máš Hybrid Reavera? Počkej, Hybrid Reavera. Ale pošle... Nemám Hybrid Reavera, nemám Hybrid Reavera. Hele, pošle, prosím tě, Archangela. No. A co s ní chceš jakože dělat, kapu? On by to chtěl ještě jednoho hybrid dominátora a budu mít ten pojící. Chceš teda toho jo, Archangela jo? No kapu chce no. Aha, a za co? Cyber. Počkej, co já potřebuju? Raynora nemáš asi, co? Kompuj. Já bych potřeboval... Já nevíš, já jsem dělal Dark Souls. Archangela. No tak já mě chybí jeden hybrid reaver, abych udělal Leviatana. Tak... Já bych potřeboval, čověče. Já bych to chtěl. Jo, ale ten... ten je cennější, ne? Ten Archangel než vole... To štělí ten Battlecruiser. Co bys mi nabízal za Archangela? Kerrigan. No, tak jo. Tak jo. Zde Kerrigan, Dera. Hammer se korutňáku. Poslal jsem ti to dobře, viď? Dobře no, mám tady druhýho Tassadara. A nemáš někdo toho hybrid dominátora? Mám, ale toho si šetřím na Ty Leviatana. Vole, dostal jsem dalšího Archangela. Ty já si stojím. Já potřebuji jednoho, abych měl prostě ten... Ale nemá někdo to, ty vole, Stone Zealota? Jo, teď jsem ho dostal, jak se sežer. Okay. Já mám taky. Golden Card, tak teď vyhraju. Já třeba jsem tady jsem ještě neměl kartu, vole. Já jdu doprava. Zase dostanu v největší shit ze hry, vole. No co, pojď, že jsem, pojď no, mi, pojď mi, pojď mi, pojď. Střík vám, Jim Raynor. Jo, jasně. Proč vy dva dostanete Raynory, vole, a já dostanu vykruveného Karase, vole. Pičo. Karas, vole. Budu mít druhýho Štukovce. Karas, teď ten Immortal, vole. Dobře, druhý Štukov. Já mám taky Štuka. Karas, Immortal, něco udělají dohromady. Hele, já můžu udělat novou. Fakt jo. Jenom budu potřebovat Reavera. Jo, to já taky potřebuji toho hnusáka smrdlavýho Reavera. Stone Zealota, já mám Stone Zealota, takže to je nahoru. Takže potřebuji Zeratula, nemá někdo Zera sráče. Dýzle, nechceš... Ne, někdo počuje Stone Zealota, udělám Zera sráče. Já pošlu. Já ti počím, Stone Zealota. Moment, já tu mám... Dýzle, ty mi to dlužíš, vole, máš tam jího, vole... No šup, říkám! No už ti ho šoustám, už ti ho posílám. Máš Zera blbá, vole. Ty vole, já budu mít... A poslal jsem ti ještě jednoho diamond sráče, navíc. Co je diamond a Stone Zero? Nevím. Máme tři prdel, že? Ty vole, já mám Vojtíkra, vole, jsem teďka dodělal Zeratula a měl jsem tu Raynora, takže už mám Vojtíkr. Mám Novislavu! Hej, přirozeně D rank, jako vždycky, že jo? A teď S rank, dobrý. Nemá někdo Zeratula? Už ne. Ne, vole. Už nemám, už jsem utratil. Když si dělá tohle sto? Time Warp on má, jo? Za 30 plynů, tu krávu můžu upgradeovat hoku na maximum. Má 7000. Raid plus... Hej, já mám Vojtí krávu. Ty vole, ona se dostala nahoru! Hej, chceš toho Zeratula, kapo? Mhm. Tady máš, že jsem jednoho dostal, vole.
Co tam máš, to by se mi mohlo hodit. A nevím, prostě nějakou sračku mě pošli, možná se mi bude někdy hodit. No Dčko, však to máš na merge, ne, ty vole? Jo, počkej, já tady hledám. Co to je? Tak upgrade to unit, rate 30%, damage plus 30%. Kde mám tu kerek, jak jsem měl? Já teď nemám kereket. Alker, potřebuji dva lukery, mám brutalistka. A co chceš teda poslat, satane? Já nevím, nějakou sračku. A ravasura, já získám ravasura. Já získám ravasura, ravasur. To to nebyl, ravasur, střížím rouče, vole. Rouče vznikne ze dvou rouč, potřebuji rouča, které... Tak, bude, zkusíme šanci, jestli se jí zlepší damage o 30%. Je, ravasur, jo, saskeffl, čumte! No, koho máš? Novou na vylepšenou saskeffl, tam je totiž upgrade 30%, že jo? Jo, ale máš i D-rank. No to jo, to ještě musím vylepšit. Mám kariginovou. Ty vole, za 6 minerálů zase D-rank, jo? Jděte se vychlastat. C-rank! A Kerrigan SS rank, to se mi líbí. Kerrigan SS rank, vole. Dobře, mám novu. Ten diesel má nějaký štěstí. No, tak a jsem to ty vole, utrácím plyny a furt mám C-rank, tu šitku. Novu. Dobře, mám upgrade 80%. Já dostávám furt jenom Zeratuli, ty vole. Ty samý Zeratul. To nová je úplně namasená. Já mám nukulárku. Z čeho se dělá ta nová? Potřebuju dva štukový, vole. Nemá někdo dva přebyteční štukový, vole? Dá se ta specialita zrušit. Já. Můžu nějak zrušit tu specialitu? Já nevím už. Mám lepší, ne? No, chtěl bych to vyměnit. Já mám attack damage místo attack speedu. OK. Jo. Male karak. Mám tu nějaký female karak přirozeně? Ne, vole, že jo. Brong marňák. Čo bojí mi marňák? Já se musím zbavit těch čoklů, ty vole, už. Čekaj, ale jak se rozloží čokl? Dva čokly, ty musíš dát k sobě, vole. Ježiš, ne, tady máš čokla, vole. Nechci čokla, vole. Počkej, vám ta Kerrigan může používat stormky, tak stormuj, holka moje. Dobrý, zbavil jsem se všech psů, už tu mám jen dva, vole. Ta nová mi to nezachrání. Ta nová je docela slabá, no, co vidím. Ty vole, dva štukovy byly lepší. Jak když máš takový velký damage na té nově? Vůči mě. Já? No. Takže má D rank. Já mám S rank. Má A rank. Protože A dávám plyny do damage. Protože upgradeu plyny do damage. A když tady máš, ještě upgrady damage. Já těch 30% jak tam je. Ares a Blackhammer. Já jí mám totiž upgradeovanou, no, plus 30%. No, já jsem to dal do toho 80. To moc není, no. No, tak to získáme. Získám nějakého Ursadaraka. A Ursadaka... Hej, Dízle, meržní si ty dva Ursadaky, co tam máš. Ne, proč mi tady chodí? Budu mít Yetiho. No, však jo. Však Yetiho, už Yetiho. No. A s tím skoč dovnitř, jakože s tím skoč jako k Zeratuloj. Já vím. Dvě. Ty vole, karaka hnus, ne, nemá někdo karaka F. A rank, to je lepší. Diesle? Ne. Pošleš mi vám prosím, to je tyho. Teď jsem si ho vyrčnul, vole. A teď jsem si ho vylepšil. Hele, Diesle, pošli mi karaka F. Už nemám karaka F. Teď máš dva. Já ti pošlu, vole. Já tě už posílám si jen vpřed. Jo, dobrý, dobrý. Dobrý, už mi ho FC Satanik posílá. Jo. Karakoj se nechce k synchroji, vole, to stojí na tom bíknu, vole. Jo, já jsem vyhrál, vole. Hele, tak Diesel, pošli mi to, se Satanik mi to nemůže poslat. Já čum ti, vole, on tam stepuje prostě na tom, ty vole. Diesel? No jo, nejde posílat jednotky. Pošleš mi, prosím tě. A co? Ursadaka. Ježišmarja, kapu, ty jsi tady, teď jsem se ho chtěl udělat, nevím, co to může, a to je S-kovej ještě k tomu. Ono už to nejde posílat, duši. To jsme vyčerpali kombo, ale... Ještě nejde posílat. Ty krávo, teď mi to nedáme, já to musím zpomalit. Proč to jsi zpomalit? Já použiju tu maximální schopnost. Co to dělá? Aha. Wow, co je to ten repel u Archangela? Já tady nic nevidím.
Počkej, abych mohl používat ty Stormy, že? Prostě, že je z něj rebel. Právě jsem využil maximální schopnost. A on má sniper round, aha. Já u mě to jsem to zabil. Jo, jak se dělá s ten Zeratu, takhle. Ta seder, kde se žijou ta sedera. Ty vole, když už má dalšího je ty. Už hrajem hodinu skoro, ty vole. Hrajem hodinu oficiálně. Má hodně dlouho. Takže když dám dva Zeratuly, tak nevznikne nic. Ale když dám Zeratula Kerrigan, budu mít Hypertrivna. Takže mám Kerrigan? Mám Kerrigan. Mám Zeratula. Ale nemá někdo, ty vole, něco, za co by vyměnil dva ty. Dva ta sadary mi už tady straší dost dlouho. Já nevím. Počkej, já budu mít teďka, já mám Hypertrivna. Nepošle mi někdo Raynora nebo tak něco, tyhle, protože já tady mám dva Tassadary a už někdo... Někdo Zeratula navíc? No, neříkal bych tomu navíc. Potřeba bych Zeratula. Odin! No, abych k němu potřeboval Raynora. Já potřebuji Zeratula, abych měl potom ten Voidseeker. Já už mám Voidseeker. Hybrid Raynor Nestran, no tak to je lepší. Ty, ten Odin je slabý jak prase, ty mají... No, Zeratul. To má asi splešné, Odin. Dobře, takže mám Voidseekera. Voidseekera S-ko dokonce. Speciality. Mám furt 75 SP-ček, ne? Jaký vyskakovatelný. Sukces! Hoši, nějak to nezvládnem asi, tuhle hru. No, já se ještě při tom budu připravat, Aško. Já mám Deadheada a Deadheada zkombinuju se Spectra. Kolik je tady vůbec těch kol? Hodně snipera. Jakýho snipera? Počkej, než se podívám. Spectre. Tady nemám ani jednoho, takže... Snipera jako toho modrýho. Já mám Spectra. Takovýho toho modrýho, to jsi mě poradil. Než tak má modrý nickname, že jo? Zrůstu si dělal sniper. No ještě je to moc dlouhý, já si jdu odskočit a pro lžičku. Pro lžičku, vole. Jde si odskočit pro ložičku. To může znamenat více věcí. Hele, já mám Kerrigenovou, vole. S čím můžu mrhnout Kerrigenku, vole? S Raynorem, kterýho nemám, a se Zeratulem ještě. No, z toho jsem teďka kompil já. No tak já už dělám po druhý tohle kombo, vole. Já tak kombo. Protože Kerrigen je D-rank, vole. To je dobrý, no C-rank Reaver, to se vyplatí ovšem. Jo, dostal jsem dva Siege Breakery. Tři. Já jsem dostal druhý second artifact fragment, který dostal. Jo, to by stačí už jenom dva a budeš mít ten artefakt velký. Mm-hmm. A k čemu si je ten artefakt, co vlastně dělá? 3000 damage. Ono to dává víc, on to je bugnutý, on to dává přes 10 000. Nevím teďka, jo, tam to je Zerg unit. No. Tady jsou bugnutý upgradey, to vypadá, vole, že prostě nepíšu, že to je upgradenuté, vole. Čudné. No, to je nějaký sejbugník. Ale damage to přidává, takže si stěžovat nebudu. Jo no. Jasně. Já se jdu připravat až krono. Mám krabač. Jasný. Se ti vyplatí v téhle fázi hry hlavně, ty vole. Já nemám ještě ani jeden ten, jo, mám jeden vlastně relik. Myslím, že je tady 50 von, nebo tak nějak. No, to je jak random team desant. Asi ve 36. Slepý nejsme, kapo, ale jak kolik von tady je, tak to jsem jakože nevěděl. Já nejsem si jistý přesně kolik tady, ale myslím, že to je tak nějak. No, tak jsem tu konečně. Synchor. Tak. Ale žrádlo si musím dát, žrádlo. Ano. Jsem hladový jak dva vlci, ne-li tři. Jo. Dobrý, no mám dalšího Zeratula. Mám 10 minerálů, tak uvidíme, co mi to hodí. Nic moc. Samý srač. Ty vole, jednoho hnusáka smrdlavýho ARS-e. No dobrý, se ti vyplatí za těch 10 minerálů, hele. Ano. Může být si čprejka. Tak poznám vlastně, že prohráli jsme. Nahoře máš čas, že do toho času nezabijem všechny noty, jak jsme prohráli. Jo no, ne, neprohráli, máme
Vat? Máme 80 životů, 80 životů. Tak to je dobře, pořád. Jo, no pořád to jaksi tak si dáváme ještě, no ale musíme se snažit. Nechce někdo rouče. Počkej. Jo! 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 Prechtěl. A to už asi pohodl dělat dozadu. Proč je konečně se toho zbaví? Proč nejde posílat? Nejde už, no, ale je to na hovno. Rozbil jsi to kapo. Já ne. Kapo je rozbitý, to všichni vědějí, vole. Ne, ale proč to se říkáte, že já všechno rozbím? Protože je to pravda. Ne, prostě... To by myslel princík, prostě my za to nemůžem, vole. Jsme prostě handicapovaný, no. To není handicap, vole, ty dar, já taky všechno umím rozbít, vole, ale nechce se mi. No to znám. Já jsem na tohle talentovaný, ale zároveň jsem líný prase. Začíná. Ty vole, já mám normálně ravasaura za 5 minerálů, ty vole. To opravdu potřebuješ. No, to fakt potřebuju, ty vole, že? Ty vole, já mám karaká, vole. Kapla sračkovského. Kurva. A to musí zahrabat, aby dával dynič, nebo co? No jasně, dva karaky M, že jo, no, určitě. Hej, ten ravasaur se musí zahrabat, aby dával dynič, nebo co? No, já jsem zase piknul Heliona, vole, tak uvidím, jestli to vyhraje ten žid. Já jsem piknul Fénixe. Dva jety, vole. Dva M jety. Jeď Helione, ty žide, jeď. Fénixi! Ty čura. Yes! Jety M, jety F. Já jsem to vyhrál normálně, ty vole. Po první životě. Po druhý. Po druhý. Jako zkušku, jeman dva mlmo. Aha, jeman dva mlmo. No. Vojdu Dark Archoni, vole. Počkej, já mám Yeti M, takže počkej, Yeti M, pojď sem. Hele, pojď dáme jednu arkádu, která aspoň mě hodně baví. Takže Bionic. Aha. Nějakou kapo, nějakou, kde stačí A klik, že jo? Ne. Možná taky. Ale jo, někdo mít normální hře. Krávu šilenou další. Je to hodně podobný normální hře, ale je to hodně jiný. Jak je to podobný nebo jiný, už se rozmyslí. Uvidíš. Jakový zvláštní ten kapo. Čím jsi brzy? Já už vím dlouho. Nejde si nevšimnout. Ale kapo, nejde si nevšimnout. To chce klid. Ale to je nějaký jednotka umí dávat energii, jsem si všimnout. Ale proč jsem dávno nemerginul Siegebreakera a Diamondback? Neví to náhodou někdo? Target is full. No, no prostě seš noob, no. No, tak to vím i bez vás, ty vole. Ale furt menší než já. No tak dostal jsem se do goldu, zase takovej důbejt nemůžu. Dobře, jasně. No tak dostal jsem se tam, vole. Dýdle, já jsem se tam neprobugoval, vole. No, ale musíš umět, vole. Zase tak dobrý buger nejsem, hele. No, to jsem jenom já tady, no. To začíná být docela zdlouhavý, podle mě. Hej, Ravasaur, vole, čo mi zase srrava bol? Nebojte se, až bude těžší obtížnost, bude to zajímavý. Ty vole, Ravasaur, ne. Začně trestáš. Ale za pět. Podívejte se sem, co mám, vole, už. Už máš i tu druhou, vole. Ty vole, ty děláš si kozu. Můžeš merginout tyhle ty dva dohromady? Já jim to umím, oni jsou docela lupa, vole. Já jdu krávu, teď má 15 000 damage, ten tvůj hnusák. Má, no, protože bugger. Protože bugger prostě, jako jiné vysvětlení proto neexistuje. Ale tak 20 minut. Ale nemá někdo přebytečného Raynora? Já už mám. Jo, nova na X-ranku, čumte na to. What? 16 000 damage. Kolik má můj Void Seeker? Můj Void Seeker má nějakých 12 000 přibližně. Co je to tady pobíháme? Co je to tady máme? Diamondback a... Diamondback? Seekbreaker 2 a... Takže nová je docela zludička, no. No, však jsme viděli v Heroes of the Storm, co umí synchře, že jo? No ty vole, ani mi o tom nemluv, nebo mě upadnou všechny kosti z těla. Musíš říct všechny koule. Tak to by neřekl všechny, ale to bych snad neřekl všechny, ale obě dýzly. Ale co ty víš? Proto taky říkám snad, a ne určitě. No, ale věřte, že jsi určitě.
No tak určitě. To samozřejmě pomůže. Tak jasně, bylo tam nějaký to štěstíčko v tom taky, že jo, no a tak určitě. A co nám se stonzil ta pana boha? Hele, můžeš mi ho poslat, Dízle? No vlastně už nemůžeš. Poslat už nemůžeme, jo. Bohužel, potřeboval bych docela teďka. Jasný, další ta sadar, vole. Můžeš si za pět minerálů koupit třeba toho maríňáka. No ty vole, se mi vyplatí ty vole ovšem. A Horste to se vyplatí. Ale pozor Horste, to ještě není všechno. Ne, DCčka na nás přijeli. To je Dark Carrier tohle. Jsou docela pomalý, taky vybombardují. Odin, do akce. Ty Odin je docela mrzká, ale když tam... Oni jsou Stormkám vzdorní, vole. Vlastně umí můj... No vlastně už tu Odina nemám, to je Black Hammer, vole. Odin ten to dává jak prase, když bombarduje. No jo, jenomže jak chceš bombardovat letecký jednotky. No, on jim dává on damage. Doma, dává jo. Damage, normálně v pohodě. Jo, to je divný. Zase s tou nesráče, no to ne. Něče můžeš používat, vole. To nezílo, ty 300 damage, co máš, ty mi nepomůžou. Ale Odin mi pomůže. Odine, vydrž! Milion stormek! Tak už nic. Došla energie. Milion stormek. Došla vlapata, došly vložky čo. Odin, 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 Odin! Odin, Odin! Odin, Odin! Mrt. Hele, deadheada mám. Co mám mít deadheada? Komu to, že to je metal? Ty vole, ty máš Void Seekera, jo? Mám, no. Tak toho myslíš, to mám já i kapo. Sniper. Sniper? No toho lítacího. No, však jo, ale to mám já i kapo, tohle. Ale dostal jsem Archiment. Já už druhý dneska. Počkat, počkat, co to je to go? Nevím, něco prostě dostaneš, nějaký random, vole. No, já dostanu lové struny, vole, to už je jasný. Co to je? 40! Yes! 40 XPček. Čemu jsou? Jo! Mám dát tedy si for the bar, když mám low v rune. Nevím. Co to je vůbec to? Taky nevím. Tak já mám received. Alternate new rune. A čemu jsou ty XPčka vůbec? Mám runu, vole, která dává 4 životy a 8% damage, vole. Okay, hlavně ty životy se ti tady hoděj. No, že já nevím, ale pokračuje to dál, nebo jakože už úplný konec toho very easy? Ne, jedeme. Jo? Jo? Je to furt very easy, ale čemu jsou XPčka tady? Já nevím. Ty vole, jdou na nás ty. Kokosy, vole, nějaký. Jabka, vole. Kokos, vole. Pineapple, vole. A jo, kokos, nebo ne, tak co to je? Ananas, vole. Ananas. Ty vole, no to si jáš prdel, oni nás lítaj ananasy. Jo, končíme tam vlastně lesrank, vole, to snad není možný, mám druhýho Black Hammera, teda prvního. A fail, vole! Čo, ti dám, vole, fail, vole. Zniči! Tak co mi kurvy, ale jasný jabko paraka, chcípni, vidím. Zabiju všechny jabka na světě. To jsou ananasy. Možná. Já mám dalšího čokla, vole. To je nejlepší. Všichni jabka musí zemřít. Jsou ananasy, synchře. No jo, zase ananas, no, tak ananas. Zabiju posledního ananasa. Jo, zabil jsem posledního ananasa na světě, ne, tak vlastně Diesel. Ne, tak já. Diesel prostě bagrujem, vole. Tady prostě jeden bagr. Na to, že bagr, ty vole, rebel. Počkej, já koupím ghost. Endless mod, enemy unit have become stronger. Ale máme jenom 73 life. Čo prdele? Endless mod. No. Asi už nebude moc to? Nebo já nevím, já nevím už. Počkej, už je konec, jo? Nevím, já když tak ještě můžu dát Purfeerera, vole, můj bonus. Mám 12 energie a 5 gasů mám taky.
Takže Purpierer by pro mě neměl. Jako podí, ale... Kiwi? Pír. Kiwi? Pír, to je hruška, vole. Já si to přiblížím a... Myslím, to... A jo, je to hruška, hruši, je to hruška. Ty vole, já jsem normálně teď dostal Ursada kaky, vole. To mě taky je pět. Ty hrušky opravdu... nás jako pokropí, jako na ty bacha, jo, na hrušky. Jo, no, to je. Jdou se pomstit za pomeranč, vole. Za těch 12 pak použijí atomovku, no. No tak mohl bych, teoreticky, že jo. Ale jo, Purpierer, vole. Ale i prakticky. Ty vole, čumte na to, vole, takový... What? Jo, ono jim to dalo dost slušně, ty vole. Dobře, ty atomovka. Lízo, to můžete to... použít taky a... Jestli já nemám máte... gas, takže na to kašlu. Počkej, to nestojí gas. To stojí. Jo, 5 gasů, aha. 5 gasů, vole. Vole, nemáte, potřebuješ jenom Ghosta někde koupit. Gasů 5, vole. Koukejte na novou, má 20 000 damage. Koukejte na novou, dávaj tam ordinaci. Nebo spíš nekoukejte v tomhle případě. To je odsaz. Upgrade complete. Protože bug. A už má, už kolik má? Už má 25 000 damage, nebo 24, no to je jedno. 24 000 damage. Já bych potřeboval vyšší rank než S, ale jako tak nějak se bojím ty ranky mějí, protože bych dostal D rank, jak se znám, ty vole. Bionic, Bionicle. Ale jakože nic? Nic nejde teďka? Jo, ne. Ty vole, ty... Jahody. Jahody, vole. Uděláme si jam, vole. Jako já už to dělám, že? To můžeš i z jablek. Teda ne, z jablek si uděláš přesní dávku. No, musím doplnit. Vot, já nemůžu mrznout dva rabá, hejzli. Ne, rychle, ty nás zachráníš. Ty vole, já nemůžu mergeovat Ravasaury, já musím s tím, aha, no. OK. S Bruta mrtkou, vole. Ty vole, s tom Blue. Ty už mám asi 300 dnes život, já jsem úplně k ničemu. Blackhammer a Ares. Ares má, ne? A, Ares a Blackhammer. Jsou ti dva moni. Ty jsi tak jako to a máme Archangela a ty mi děláš v Palomise. Tak udělej v Palomise. Jo, výborný, výborný. Takže já dám 6 gasů, vole, abych si upgradeil Voidseeker a hádejte co? Derong. Jo. SKDčko, vole, to se vyplatí, ty vole. Horste, vole. No, to se vyplatí, Horste. A ještě k tomu dostanete minus 10% damage zdarma. Vynikající, vynikající. Mm-hmm. Situace je vážná, je kritická. Já mám Archangela, až dám dva Archangely, mám Odina. Takže Odin, Odin, Odin. To by se mi teď docela hodil, ten Odin. Takže potřebuji ještě jednou Blackhammera, někde bych mohl mít, ne? Ale... Jako co, mě by se teď hodil Hybrid Dominator, jenomže za boha nemůžu prostě dostat to, ty vole, jedno Raynora prostě nemůžu dostat, že jo? Jo, myslím. Protože bugger. Ale Diesel ne, ty dva šílence. Takže si pořádně vyupgradu na XD rank, ty vole. To nebudu riskovat, když mi to klesná, hejzle. No však jo, vole. Diesel to jednou, koně si pošli dolů. Jo, koně, vole. Zbytečně ti tam procházejí teďka, nebo víš jak. Že teďka nestřílí, je to tvoje nejsilnější jednotka, nestřílí zrovna teďka. Druhá nejsilnější. No. A to je jedno, prostě takový nabučenec a nestřílí, vole. Tak, máme tu... Já myslím, že za chvilku to už bude konec, ale vzhledem k tomu, že hrajeme hodinu a půl. To je hroznový víno, nebo to jsou ty borůvky? Asi hroznový víno. Grape tam píšou, takže výbuch. Já taky skvěle rozumím anglicky, takže taky výbuch. A nevím, já... Neznám, co nežeru, já žeru maso, vole. Flash. Meat. Flash je vlastně německy, ne? No, flash, no, tak bylo... Žereš rotten flash, vole, jsi jasný. Žereš rotten flash, vole, žereš zombický maso. Jo, a jo, flash, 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 je taky maso, se říká, flash. No, jo, říká.
to prostě to tyhle. To říkám jako ten tyhle Luffy z One Piece, ten prostě vždycky mas. Bruta sráč, konečně můžu se zkombinovat. Ty vole. Hele, to je si chřiška, že mi nemůže poslat tu Kerrigenovou. Ty vole, už mám tři, to je hrozný. Jo no, ty vole. Co s nima děláš, na ní nechci vědět. Já je množím. No, mezi sebou je množit. Synchra množí Kerrigenový mezi sebou, ty. Jako to, nevím, jak by se mě povedlo množit mezi sebou Kerrigenový, ty vole. No, mně se to zatím daří. No. Jej, ty pizdo jebana. Čum teda vyhovoj cikra. Co je s ním? XD rank, vole. Ty vole. Vole, a prostě, já jenom z Dčka, vole, co jsem dostal přijím. Ale melou mi, vole. No, tak ty poznám, no. To je pravda. Ale už to asi... Až jo, tak to je zázrak asi. Poznám Watermelon. Poznám Watermelon, ne? Takže Odiné, do nich! Já tady dávám furt slow těm melounům, vole, ale samozřejmě ty mé jednotky nezabijou ani jeden. Teda až jako zabijou, ale až ty to přijdou od Diesla, vole. No jo, tak nemám tolik DPSko, vole, ještě. No však jo, však on to takhle se vychází, že Kapo zabije ty, co jdou ode mě, a zabiju ty, co jdou od Diesla. Ty vole, má zase Deadheada, vole, už mám XT, vole. Tak co může dělat s Deadheadem? S Deadheadem můžeš udělat Trainora. No, ale potřebuji spektra, na to potřebuji snipera, vole. Tak dělej low. To nezíská nikdy snipera. Podívejte, střílim o 106. Ne, počkej, tam máš snipera, ne? Jednou potřebuji dva, abych udělal. Nemám snipera, mám ghosta. Jo, máš ghosta, vole, no. Potřebuji snipera, tak jako, já bych ti toho snipera klidně poslal. Ne, to jsem hookera, vole, čo je mi hooker, vole. Jsem ultra hookera, vole, čo je hooker. A, udělám brutalická. Successful. Já jde na Fenergy, chcípněte, už mám jenom 12 sekund. Musím je dozabíjet. Je to na mě. Já to zvládnu, nebo přijde můj život. Tak to zvládneš. Ale mám druhýho Black Hammera, s čím se kombinuje Black Heisel? Já mám brutál, blbá. Konečně ta sakokot. A Ravasák. Čím se kombinuje Black Hammer na prdele? Ravasák a Bruta blb. Jo. Pozor, Kerrigenovou, a Kerrigenová může se spářit. Kerrigenová se může spářit. Spáří se ze Zeratule. Mám Zeratule? Takže jdu pářit Zeratule. Jdeš pářit Zeratuly mezi sebou? Ne, Zeratul a Kerrigenová se spáří, budou mít děcko. No? Které bude retardovat. Které bude retardované? Aha, mám mít dcer. Ty vole, zase další ananas. A divné to je. Hybrid Trivan a Hybrid Dominátor. S-Rank Odin, no aspoň něco. Ananas nás pora následuje. S-Rank. Ty vole, těch ananasů je nějak moc. Já můžu použít atomovku. No, tak ji použij. Tak ji použij, až jich tam bude hodně. Tak asi jsem použil to je to. Dobře, Diesel. To jsem měl já. Ej, to jsem měl já, ale nevadí, to je taky dobrý. No. Vortex Rift si použil, ne? Vortex použil. Atomovku. Dobře, jen atom na ně. Ať je, se rozloží na atomy. Prostě, aby vás atomy chytili za spadek. No, pozor, upgradeuju a mám upgrade, vole. Yes, tak to je vidím, co děláte. Pořád pokračujete. Jo. Extermination successful. Je další ananasy, ty vole. Jako fakt. Hey, to si píš? Ty vole, ale já už je kropím ty ananasy. No jo, máme 25 sekund, hoši. You shall not fab pass. Kerrigenová. Hurá, ty vole, konečně. Ty vole, máš... Stone Zealot, tu už mám 3, předtím jsem měl další 3. Tak čemu je využíváš ty Stone Zealot? Ničemu, jsou úplně k hovnu. Co je ananasy? Mám Kerrigenovou, vole. A teďka, můžu udělat třetí, hej. HPčka dolů. Mám D-rank Kerrigenovou, to jsem vždycky si přál. Mám B-rank Kerrigenovou, to už je lepší, vole. Bčkovi je... Moje nova už má 30 000 damage. Ale já kurva potřebuju Raynora. Proč nemůžu jednou dostat jednotku, co potřebuju? Deadhead a Spectra, vole. To je nějaká kombinace, vole. Ne, já mám další Kerrigen, to nic tvé. Pomalej. Jo,
Ty vole, prosej, já doprve. Mám krignou? Nemám krignou. Mám zratu? Já mám smůlu, já to nemůžu kombinovat, to je hrozný. Taky. Počkej, mám, já mám zratu a počkej, jsi kombinuji. Jo, jo, pojď sem ty draku. Pojď sem, stráčo, z zratu. Pojď sem, vole, já bude se pařit. Teďka, jaký rank dostaneš, vole, o to, že Dčko. Cčko, no tak jsem Cčko, ale já mám totiž dva hybrid. No tak ty mám taky, no. No ale já udělám, víš co, já udělám Leviatana, vole. Já vím, že se z toho dělá Leviatan, jenom prostě nemám na to jednotky, kurva, brát. Jo, Leviatan, a rank zrovna, jo, to není špatný, vole. Leviatan. Odine, sázím na tebe sásku. Ale dostal jsem pátý fragment. Jo. Na kacej. Co z toho máš? Hovno. Ty vole, to by chybí ještě jeden fragment a budeš to mít. Já mám 3 fragmenty. Já mám ale jeden. Pochu, víš, kolik to dává, když to budeš mít. A za co dostáváš ty fragmenty? Jen tak náhodně, za randomku. Budeš mít artefakt, co dává 3000 všem okolo. Ten damač. Ne, já mám zrát artefakt, který potřebuje, diesel. Mu ho pošli, vole. No, já tohle. Ale ten letěl, ten je docela dobrý. To nejde poslat. On to vypočí. 5 sekund! Budou životy dole! A hovno bude dole, vole. Ale hovno. Ty krávo, životy jsou dole. Jasně, ty vole, dejte mi karaka, ty vole, když vám dám 5 minerálů. To je taky úplně normální. No jasně, spektra hnusná smrdlavá, že jo. Mám deadhead a potřebuju sniper, vole. Ne, spektru potřebuješ na deadhead. Nesázím. Nesázím, nemám, vole. Kapo, na co jsi sadil těch 6, vole? Fenixe. Můžeš je spojit, máš karaka M a karaka F v dízle. Kde mám karaka F? Pravo dole. Jo, ty si můžeš nastavit, jestli vyhraješ minerály, anebo gaz. To já jsem vydal minerály. Ústaka F, ústak F. A ústak M, mám ústak jako M, nemám ústak jako M. Ale mám Ravasura. Ještě jich zabiju 20 a pošlu na ně atomy. Úžasný, jde rank, jo, ale který jsem si chtěl vylepšit, vole. Skvělé, úplně nejlepší, ty vole. Už mám požádat spory, jo? Já je používám furt, vole. Já se taky snažím. Já jim tady dávám furt slow prostě, ty vole. Takže je aspoň víc na damage. No, prostě takový brutální slow, ty vole, tady oni mají. Ty vole. Ta jahoda může být tak silná prostě, ale je to jahoda. Kdybych byla jahůdkou, bylo by hodně džem. Co bychom získat ten pátý fragment možná? Pojďte ještě jednoho, atomy na vás. Nemám plyn! Ty vole! Počkej, já ti nemůžu pospat, vole. Nemám plyn. Atomy na vás! Hej, ty vole. No, teď to dobře vyvejstil, když tam skoro žádný nemáš, ty vole. Do lidi už chcípli všichni, co jsem tam měl. Teďka je to u toho, vole. Kdyby se to hodilo u mě, vole. No, buďte rád, zachránil jsem nám kolo teďko. Možná. Ne. Ne. Ne, vole. Je to na kapoj. Když tak je to na kapa, že toto, ty vole. Ty vole, a dobrý? Přišli jsme jenom o 6 života nebo 8, to je docela dobrý ještě. Nemáte 3 životy. Ale nedostal jsem skoro žádný minerály, ty vole. Já mám 3, vole. To je nejvíc, co můžu chtít, ty vole. Jako sice mám tady XD rank Void Seeker, vole, což je asi nejvíc. Mémon God? Ježiš, další kolo, ty vole, když mi to nedáme. Oho. Na čem máš rank? Zase jsou ty hrozný, vole. Ej, u koho máš vysoký rank, kaflo, nejvyšší? Já nemám nejvyšší. Jo, no, ten XD je nejvyšší, že jo? Aha. Aha, bič. Já za to hrozný, vole, nějaký. Dobře, mám S rank u novy, chci se ho změnit a mám zase S rank. Já jsem si chtěl změnit D rank Kerigenový, byl to C rank, pak znova D rank a pak A rank, vole. A pak jsi zprobudil. Pak jsem se probudil a zjistil jsem, že je to furt D-Rank, vole. Sýpněte, bastardi! No tak mi napadá, neměli bychom dělat upgrade? No měli byste, no, za ty plyny. Protože já mám, díky jo, tomu na nově, mám 30 000 damage. Já už mám spektra. Ale mám spektra, nevíte náhodou, k čemu mě je skurvený spektr, ty vole. Nechceš mě poslat, tak bych mě. Stejně chcípnem tohle kolo.
Jako kdyby to šlo, tak bych ti to klidně i poslal, vole. Já šetřím teďka na etiku. Ne, Karaka, proč? Já už kupuju jenom epiky. Já ne, já to ještě chci skonit vždycky. Není s čím to. Jo, můžu udělat ty, je tyho, ale ty, je tyho dělat nebudu. Dva Ursarakové jsou lepší. Ursa. Ty jsou dva Ursarakové lepší. No ale z toho je to vlastně něco můžeš dostat. No je tyho jenom. No a jako když někdo má Yetiho, tak třeba můžu dostat taky nebo něco takového. Ty vole, životy ne. Dole, životy dole, chcípnem! Jsme v prdeli! Ne! Dá se ty říct. Vole, kurva! Jděte do prdele všichni. Dějte se, příště to snad dohrajem. Jo, jo. Čus. Čus. Co, zdar?